Takže čau lidi, moje jméno je Gamer a jsem tady s... Nabíječkou! Jo, s nabíječkou. Tohleto video je pár faktů o LOLku. Nebo se v každém videu něco lízat. Nevím, o League of Legends. A na začátek bych vám chtěl popsat, jak to teda bude. Prvé budeme tady prostě, potom se přesuneme k počítači a potom vám to prostě ukážeme nějaký ty, co budeme říkat. Takže teďka bychom chtěli rozebrat, co to je vlastně League of Legends. League of Legends je počítačová hra. Je to počítačová hra. Online hra. Ne. Hej, ty ho jíbeš kameru. Já. Je to online hra. Já jdu pryč. Čau, já jsem nabíječka. Hej. Dobře, takže znovu, vrátili jsme se k tématu. Jo. No, takže online hra, která hra... On vám o tom něco řekne. Ne, já ji hraju. On. Byl jsem 30. Já taky. Teďka jsem si udělal nový účet. Jasný. Když jsem byl 30. Jasný. A teďka jsem osmička. 30. Řekl. A on říká, že prej byl 30, ale nebyl. Já jsem nebyl 30. Aha. Já jsem byl 31. To neexistuje. Ticho, tak jsem byl 21. Na začátku LOLko prostě říkal, jo, já říkám, hraješ LOLko, to jsem byl asi tak pátý level a on, jo, hraju, já jsem 42. Co? Ne, to jsem neříkal. Jo. Ale já tě nechci v tom A videu. já prostě úplně, Já tě v tom videu nechci. Já v tom videu nechci. Takže my si vystačíme nějak spolu, já tady nechci v tom videu, co nám děláš za pomoc. To nevadí, mě to nevadí. A mě to vadí. To je příjemný. Ne, není. Mně to přijde příjemný. No, takže rozhodl jsem se, že tady to bude bez něho. Takže... Přidáte ti tu kočku. Nevím. Takže teď tady mám svoji vlastní show bez nabíječky, bez toho debila. Já to jsem taky. On je vlastně vedle mě. Já No, to je jedno. jsem taky. Takže... Dědečku. Takže tuhle ten program předávám zase nabíječce. Cikáne. A je tady zase nabíječka. A už zas ne. No a teďka můžeme pokračovat teda o tom LOLku. Postřel si hlavu. Je to online hra, počítač. Ty nepřerušuj to téma, já to teďka nevím, to jsem skončil. Je to téma počítačový. Vy nabíječko. Rágimene. Takže... No je... Jo. Metr 5? Tak, jo. Takže LOLko... Hraju já, on ho hraje. Jo, to jsi říkal, ale že je tam, myslím, počítal jsem to přes 150 postav. Jo? Ne, není. Je. No, to je jedno, ale to tam je přes nezajímá. 150 Takže jestli postav. budete... Počkej. Jestli budete chtět hrát, tak... Tady GameMan vám dá do popisku videa odkaz na tu stránku. Jasný, dám ho tam. Tak ho tam dej, no. No, je to prostě, kdybyste teďka si to někam napište. Napíšete si prostě do vyhledávače League of Legends, uděláte si tam... League of Legends. To jsem řekl. Ty jsi řekl League of Legends. Ne, nejsem ty. No a tam si uděláte prostě svůj účet, pak se tam zaregistrujete, můžete nám napsat, jak se jmenujete A heslo mu napište, Ne, jo, já aby vám vyčořil účet, jasně. Ne, já jsem teďka smyčka, když budu... Ale ne, napište mi tak jméno, aby jsme si mohli spolu zahrát, nebo tak. No, prostě. protože, aby jsme vás mohli potáhat, kdybyste jako někdy chtěli, protože asi, jestli jste třeba Silver 10 nebo Diamond, tak asi potáháte vy mě. Ale jestli to nehrajete a když já jsem byl Silver 1, nebo ještě ne, byl jsem 30, tak by jsem vás potáhal já. Když budete chtět, tak napište své jméno. Já se jmenuju Fisák23. Starý účet byl FIS23, tam byla to 30, ale někdo mi ho, nebo LOLko mi to zabanovalo. Že?
Jo. No, takže Fisák 23. A on se jmenuje? Game Man 46. No, tak můžete mu a jeho a mu ho vyhákat. Že prý můžete a jim ho. Ne. Takže... Takže teďka jsou prázdniny. A vy, Lomo. když to napíšete, tak si můžeme společně zahrát. Mohli bychom si pak zahrát, to je pravda. No a to by mohlo být tak všechno tady pro tenhle začátečnický díl. Takže přesuneme se k počítači.